Vítám vás na setkání s Benoît Dutertrem, což je francouzský spisovatel, kterému u nás vyšlo v překladech 8 románů. Ještě se k tomu vrátíme. Kromě toho, že je spisovatel, je také hudebník a muzikolog. Kromě románů píše i eseje, má svůj pravidelný pořad v rozhlase na celkem prestižní stanici France Musique, který se jmenuje Etonymoi Benoît, což je taková připomínka Patrika Modiana, francouzského autora. Benoît Dutertre je také autorem několika muzikálů, je považován za znalce takzvané lehké hudby. Rád provokuje, nebo se mu to alespoň podařilo, když v roce 95 publikoval esej Requiem pro avantgardu. A provokativní jsou i náměty jeho knih. Ať už těch, které se vracejí do historie, nebo těch, které anticipují budoucnost, anebo i těch, které jsou autobiografické. Románů napsal přes 20, a některé vyšly posléze i v kapesní verzi, což se stává těm, které se dobře prodávají. Jsou přeložené do 20 jazyků. A ještě bych připomněla, že u nás, jestli zdáte projekt listování Hejlíka, myslím, že se jmenuje Patrik Hejlík, Lukáš Hejlík, Lukáše Hejlíka, projekt listování, tak zpracovali knížku Holčička a cigareta ve velice pěkné takové scénické adaptaci. Pokud jste ji ještě neviděli, určitě stojí za to se na ní jít podívat. Já budu mluvit s Benoitem francouzsky, kdybyste někdo nerozuměli, tak jsou k dispozici sluchátka. Alors, Benoit Pane Dutertre, nejste poprvé v Praze, ale vy jste navštívil vlastně tuto město už několikrát a vy jste také přítel Milana Kundery, o tom jste už hovořil včera. A jaký je váš vlastně vztah k Praze a co si ceníte na tomto městě? Je to spíš město nebo je to česká hudba nebo česká literatura? Já bych vám chtěl nejdříve poděkovat, že jste přišli, že jste si nás přišli poslechnout a jsem velice rád, že jsem tady v Praze, myslím si, že to je popáté asi, co jsem v této zemi a pro mě je to velice důležitý vztah. Jednak je to moje přátelství s Milanem Kunderou a jeho ženou Věrou. A také je to vlastně první země, kde mě vyšel překlad a byla to Česká republika v nakladatelství Atlantis. Je to stále tedy můj nakladatel v Brně. Ale nicméně je to stále stejný jazyk a stejná země. Je to vlastně nakladatel, který je mě tedy velice jaksi věrný a já jsem mu také věrný, protože myslím si, že vůbec je to vlastně, já mám tady nejvíc překladů v České republice, třeba ta Holčička s cigaretou, tak to bylo hodně překládáno, ale tady celkem bylo přeloženo hodně mých knih a můj vztah tedy v České republice jako spisovatel je velice silný. A já jsem tady byl naposled asi před 3 nebo před 4 lety a právě to bylo vlastně tam takové turné listování, bylo to víceméně všude v České republice a to bylo opravdu štěstí pro mě, jsem velice rád, protože ve Francii jsem tak trošičku jaksi klasifikován nebo kvalifikován jako takhle trošičku jako reakční spisovatel a tam jsem měl mladé publikum, které se na mě dívali spíše na takového sympatického monarchistu a byli vlastně velice vřelí a bylo to opravdu jako toto dobrodružství, nebo vlastně tento zážitek byl pro mě hodně šťastný, hodně příjemný. A musím říct, že kromě tedy Kundery anebo Hrabala, já znám poměrně málo současnou českou literaturu, ale mám přece jenom silný vztah k české hudbě. A to mě trošičku jaksi dělí od Kundery, protože jeho bůh je Janáček a u mě já bych byl spíše pro Martinů. To je vlastně skladatel 20. století, kterého já mám velice rád a který žil také velkou část svého života ve Francii. A mám tedy velkou vazbu vlastně na toto, na tuto zemi, ale já jsem tedy jako i poměrně málo cestoval nebo málo cestuji, protože letiště se staly pro mě vlastně jaksi velice nepříjemným místem, ale doufám, že se budu zajíždět častěji.
Před nějakým časem také Praha vás vlastně inspirovala, abyste napsal román, který se jmenuje Šťastné město. A vy jste se také zmínil někde, že to bylo právě při návštěvě Prahy, že jste si všiml, jak vlastně se tady vzniká takové globalizované uniformní město, a to vám připomnělo možná Paříž nebo Benátky. Je vlastně tahle ta myšlenka u vás stále přítomná? Ano, je to vlastně kniha, která vyšla ve Francii asi před 10 lety a bylo to také vlastně jedna z knih, která byla zde přeložena. Není to tak dávno. A vlastně tohleto téma vlastně toho turistického průmyslu, s tím se můžeme setkat v několika mých knihách, a to vlastně vyšlo z myšlenky. Já jsem si představoval, že vlastně celé historické centrum a turistické centrum vlastně toho města bude zprivatizováno, prodá se to nějaké společnosti, jako je třeba Disney, a vlastně ty obyvatelé této čtvrti se stanou vlastně statisty, a který budou vlastně i zaměstnanci té společnosti, a to je vlastně téma, že se tady vytvoří ta společnost, potom ta společnost udělá úpadek, a takhle vypadají tedy ty kulisy vlastně této knihy, a já jsem se opravdu inspiroval některými scénami kolem tedy Karlova mostu nebo Starého města nebo kolem katedrály, protože tohleto město se stalo takovou inscenací turistickou a ta skutečná stará krása se stala takovými kulisami, které vlastně ty lidi, aby tam v tom románu získali vlastně nějaké body, tak se musí oblíkat jako staří Čechové a tak dále. Tak To je vlastně ten dopad té turistiky, to je hlavně v Paříži nebo vlastně v Benátkách, protože to jsou menší města. V Paříži je to trošičku jaksi rozpuštěno, protože to je to přece jenom větší město, takže já jsem se trošičku inspiroval tou Prahou, ale tentokrát tak já si tady vlastně dělám takový jaksi deník pro francouzské noviny, a já jsem si říkal, že tohle je ta cesta, která může být vlastně tím tématem, protože je tady 10x méně lidí a tady není vlastně velký turismus, pochopitelně, protože to město se stává skutečným městem a to nás těší. A tady jsou také i ty malé obchody, které prodávaly ty matrošky, tak to zmizelo. Ale ono se vám to vrátí. Je to dočasné, ale musíme toho využít. Ta pandemie COVID-19 vás bude také nějak inspirovat k psaní nějaké knihy, protože my jsme se stali vlastně takovými avatary, jak nosíme ty roušky, tak máte vlastně chuť tohleto zpracovat tematicky nebo vůbec ne? A když to začalo, tak já jsem byl tehdy vlastně v Paříži, bylo to na jaře v roce 20, a bylo to trošičku, člověk z toho měl v podstatě strach, protože se nevědělo, co bude, a na jedné straně to bylo něco úplně mimořádného, protože to město bylo pusté a bylo velice krásné. Já jsem se hodně procházel, začal jsem opět hrát na klavír a začal jsem dělat celou řadu příjemných věcí, ale trošičku jsem se zdržel toho, abych se pustil do psaní o tomto tématu, protože já si myslím, že by člověk měl mít nějaký odstup. Já v podstatě nechci jako psát tak zatepla o nějakém tématu. Myslím si, že třeba by uběhl nějaký čas. A já si myslím, že vlastně všichni začali psát také o té pandemii vlastně v té době. Tak já jsem si udělal nějaké články a trošičku jsem o tom mluvil, ale asi bych tohle to nevyužil jako téma, rozhodně ne, jako aby to bylo nějaké východisko nějakého románu, nebo možná za rok, za dva, až to bude s trošičku větším odstupem. Můj velmi vlastně práce toho spisovatele, jako já když píšu vlastně ty knížky, které se odehrávají u moře, tak to píšu, když jsem na horách, a zase opačně. Takže když jsem vlastně u moře, tak píšu o horách. Když mluvíte sám o sobě, vy jste také napsal životopis, který je velice zajímavý, a pro české čtenáře to možná není tak známé, jako tomu je ve Francii. Vy máte za sebou zajímavý životopis. Váš pradědeček byl jedním z francouzských prezidentů v 50. letech. Takže vaše rodina se stává z velice známých význačných osobností. Když jste vyrůstal, bylo to pro vás představovalo to pro vás nějaký krunýř, z kterého jste se musel oprostit? Svazovalo vás to nějak? Musel jste se z toho dostat?
Představovalo to pro vás nějaký zdroj úzkosti? Vůbec ne. Můj pradědeček byl skutečně mezi lety 1954 a 59 byl právě prezidentem Francie. Nejmenoval se Duterte, ale René Coty. A já jsem tam měl právě u dědečka nebo u pradědečka, tam byl takový nádherný lustr z broušeného skla, který asi pocházel z Čech. No, ale o tom já jsem mluvil, tedy o té své historii rodinné v knize, která zatím nebyla přeložena do češtiny, je fakt, že já píšu hodně. Ta kniha se ve francouzštině jmenuje Nohy ve vodě, Les pieds dans l'eau. A tam mluvím právě o své rodině a vysvětluji, jak se ten pradědeček stal prezidentem. On už byl tehdy poměrně starý. A vlastně v té rodině tam byly samé dcery, moje maminka, to je bylo tehdy 20. A oni tam si prohlíželi nějaké ty prostě časopisy Paris Match a tak dále, takové ty časopisy People a tak dále. A oni to úplně nesnášeli, tu situaci, měli pocit, že nemohli žít normálně. To bylo prostě v takových těch 50. letech, kdy prostě lidé chtěli mít takový jednoduchý, prostý život a oni nemohli, oni prostě se z nich stali takové hvězdy, dejme tomu, těch magazínů. Oni to prostě nechtěli. Takže právě proto vlastně to byla generace těch vnuček, dejme tomu, a oni potom chtěli, aby tedy my, jejich děti, vlastně pravnuci toho prezidenta, my jsme měli takový jednoduchý, prostě prostý normální život právě. On samozřejmě, můj dědeček, se setkával, já nevím, s Mariou Callas, s Jeanem Cocteauem a tak dále, prostě s celou plejádou velice známých lidí, ať už tedy z kulturních nebo politických kruhů. Zatímco já jsem měl úplně jiný život, úplně prostě jednoduchý život, kdy jsem, navíc jsem se narodil 20. března a on se narodil také ve stejný den, takže já jsem prostě ho, velmi často jsem měl spoustu jeho fotografií, když jsem tedy byl malý, jsem o něm slyšel mluvit, ale tak to byl prostě takový můj slavný předek a já o něm mluvím tady v této knize, ty nohy ve vodě. Pro mě to nebyl nějaký krunýř nebo něco, co by mě nějakým způsobem svazovalo, spíš to byl naopak pro mě jakýsi stimul, abych se nestal něčím obyčejným, abych nevedl obyčejný život, dejme tomu. Je to proto jste se stal spisovatelem? Ano, možná proto. René Coty a i pradědeček, ale i můj dědeček a i můj otec byli lidé, kteří milovali literaturu. A myslím, že to prostě podvědomě jsem to vnímala v nějakých 14-15 letech. Už jsem si byl poměrně dost jistý, že se chci stát spisovatelem. No, pak se to stalo. Ale máte vlastně ve svém životě tak z poloviny, alespoň také hudbu. Ano, to je zvláštní, protože hudba je pro mě opravdovou vášní a to už od malička. Hraji na piano, na klavír, vystudoval jsem muzikologii, miluji tedy Bohuslava Martinu, ale mám také ráda Hábu a úplně mnoho dalších českých spisovatelů. Takže já skutečně hudbu mám velice rád. Vystudoval jsem muzikologii, ale nechtěl jsem se stát muzikantem, chtěl jsem se stát spisovatelem, ale jsem spisovatelem, který se, dejme tomu, živí hudbou právě. Proto jsem se dostal do blízkosti Milana Kundery. On, víte asi dobře, že se měl stát původně hudebníkem a potom se rozhodl, že tedy bude spisovatelem. Já jsem studoval hudbu, chtěl jsem být nejdřív možná muzikantem, možná také básníkem, potom spisovatelem. A řekl bych, že ve své vlastně spisovatelské dráze opravdu se velice inspiruji silně tou hudbou. Cítil jsem se možná trochu jako Milan Kundera, když mi bylo, dejme tomu, těch 15-16 let, když jsem se o to všechno začal zajímat. Vlastně mě přitahovalo umění jako takové, ať už literatura, nebo hudba, nebo výtvarné umění. Chtěl jsem být umělcem, chtěl jsem ale spisovatelem, ale umělcem. To především mě tedy lákalo to moderní umění a to prostě vedlo, řídilo mé ambice. A posloucháte hudbu, když píšete?
je vaše, dejme tomu, frázování, když píšete, ovlivněno hudebním frázováním? To je poměrně obtížné téma. Já si myslím, že ten hudební jazyk a jazyk románový mezi sebou nemají tolik vlastně až takovou soustažnost. Možná spíš básnický jazyk se blíží hudebnímu jazyku, ale jsou tam určité rozdíly. Já ve svých románech v podstatě o hudbě až tolik nehovořím, protože si myslím, že o hudbě se tolik mluvit nemá a raději mluvím prostě určitým způsobem jako specialista, odborník, tedy v rádiu. A já si myslím, že nejlepší způsob, jak mluvit o hudbě, je vlastně poslouchat ji zároveň tedy s ostatními, přehrávat ji ostatním lidem. Ale hudba mě, ten způsob, kterým píšu, ovlivnila dvěma způsoby. Já mám rád jednoduché věci. Nechci říct jednoduché z toho důvodu, nebo v tom smyslu, že by byly jednoduché udělat, ale aby působily jednoduše. To znamená, aby působily prostě prostým dojmem, že jsou sami o sobě, že nějakým způsobem plynou, když je to tedy psaný jazyk, aby to bylo prostě plynulé, aby se to jednoduše četlo, snadno četlo. Takže vlastně hudba, která je, dejme tomu, dostupná všem, která je pro všechny pochopitelná. A říkal jsem před chvíli, že mám také vlastně rád takovou tu lehčí hudbu, vy jste to v tom úvodu zmínila, mám rád i takové to satirické, ty muzikály jako Offenbach, opera buffa, muzikály a tak dále, kdy se tak vlastně zpěvem vysmívá společnosti nebo určitým mravům a já se ve svých knihách vlastně vysmívám společnosti, snažím se dělat takovou zábavu, ale to vlastně tím způsobem, který je inspirovaný současným světem a tím se v podstatě blížím, dejme tomu, duchu určitých takových muzikálových divadel. Čtete si, když něco napíšete, čtete si ty vlastní texty nahlas? Ano, dost často si recituji, tedy předčítám nahlas své texty, protože když si to čtete jenom očima v duchu, tak nevidíte spoustu věcí. Když to řeknete nahlas, tak si to lépe uvědomíte. Na druhé straně, ale jsem proti tomu, a že by román měl být čten nahlas, stejně jako prostě nahlas produkujete hudbu a posloucháte hudbu. Kniha má být čtena čtenářem v duchu. A je tam obojí možný způsob. Můžete číst nahlas, abyste si uvědomili, co v tom je, ale zároveň je to určeno tomu, abyste to vlastně měli číst. Je tam určité plynutí, dejme tomu grafické, prostě v tom psaném textu, který aspoň já to tak vnímám. Vaše literární produkce je velice rozmanitá. Vy jste napsal, pokud se nepletu, 23 románů. No, napsal jsem jich hodně, možná až moc, ale možná, že některé prostě trochu proškrtám. Myslím, že to bude v té druhé mé životní fázi, kdy já jich tak pár jako prostě smetu ze stolu. Je jich tam pár, které si myslím, že nejsou tak snad úplně, dejme tomu, povedené. Ono to se prostě stane. Vy nemáte nějakého redaktora, vydavatele, který by vám řekl, ne, tohle teda nevydáme. Ne, to spíš já jsem takovým jako kritikem, když si říkám prostě posléze, ne, tohle se mi jako tak úplně nepovedlo. Můj druhý román, který se zabýval krávami, protože já mám krávy rád, ten román se jmenoval Levaš, tedy skutečně krávy. A mně přišel takový trošku moc naivní, ne úplně povedený, takže jsem ho stáhnul. My jsme vlastně ve spolupráci s vydavatelem jsme to stáhli z trhu a udělali jsme další verzi, která mě osobně lépe vyhovovala těch krav. Já tady mám větu, která pochází z románu Michela Houellebecqa Mapa a území, La carte et le territoire. A je tam věta i kráva, a v tom se neshodneme s mým přítelem Benoitem Dutertrem, mi připadá hrozně přeceněná. Je to jediný případ, kdy vy jako osoba vystupujete v nějakém románu? Ano, protože Houellebecq je můj dobrý přítel a on má hrozně rád prasata. Já myslím, že má úplnou pravdu, protože prase je úplně skvělé zvíře. Nicméně já
prase je skutečně velmi takové inteligentní zvíře. Ta kráva, kterou mám oblíbenou já, ta zas tak úplně jako inteligentní není, no nicméně má nějaké dojemné stránky. No prostě jednou za mnou přijel Welbeck k nám do Normandie a v podstatě vlastně hlavním cílem jeho návštěvy bylo se jít podívat na dvorek na zvířata a procházeli jsme se tam spolu a dívali jsme se na to společně, takže to bylo hodně takové roztomilé, že mě tam tak na mě tak jako mě tam zmínil, to bylo vlastně takový přátelský, dejme tomu šťouch, když se tam takhle o mě zmínil ve svém románu. A jednou na takovém politicky zaměřeném večeru jsme společně mluvili a tam jsme se prostě znova pustili do toho tématu krav a tak dále, protože co u Welbecka strašně vlastně vyvádí z míry taková ta normalizace krav. V podstatě jako kdybychom těm krávám dávali nějaký čarový kód a vlastně dochází k takové uniformizaci těch plemen, kdy prostě jsou to ty holštínsko-šlevické nějaké krávy, jedno jediné plemeno, kde by to mělo být tohle plemeno ve všech vesnicích, kdy zatím jsou ta plemena různá. A my to vlastně přenášíme na celou Evropu, protože my bychom chtěli, aby Evropa byla Evropou, kde je spousta plemen, kde je spousta prostě rozmanitých lidí a typů a tak dále, a ne ta uniformizovaná. Takže my mluvíme také o uniformitě jazyka, ano, takový ten globiš takzvaný, a mění se prostě rozložení jazyků, samozřejmě v České republice je to asi jiné. Vy prostě jste malá země, ta češtinu nemluví moc lidí, ale pro Francouze, dejme tomu Italy a Němce, ale i pro vás samozřejmě vidět to, že tím základním jediným komunikačním jazykem nebo jazykem komunikace je angličtina. A navíc my jsme si prostě vytvořili spojenou Evropu, jednotnou Evropu, ale Francouzi a Němci nemohou spolu mluvit tak, jak tomu bylo před 20-30 lety. Prostě to jsou otázky, které mě napadají, co to vlastně ta Evropa znamená. Je to aglomerace kultur velice uniformizovaných, a nebo je to prostě nějaká aplikace, dejme tomu jednotného, jediného vlastně modelu po Americku, kdy tam budeme mít jednotnou měnu a jeden jediný jazyk. Tomhle to jsou prostě moje takové, dejme tomu, obavy. Vy jste se zmínil o tom, že vlastně asi před 10 lety tady se spíš na vás koukali jako na někoho, kdo je anarchista, a že se vám to vlastně líbilo, a vůbec tahle ta myšlenka v podstatě v určité povinnosti jako spisovatele být provokativní, být anarchistický nebo být angažovaný v politice. Myslíte si, že to je důležité? Myslíš, že to je, toto je důležitá úloha spisovatele? Ne, já si myslím, že já jsem naprosto proti té úloze literatury, která by měla být angažovaná. Já si ve Francii je to teda velice důležité téma, o kterém se hodně mluví, a prostě všude teďko se tam používá vlastně slovo jako občanské. Máte občanské divadlo a všechny vlastně umělci jsou občané, kteří bojují za rovnost národů, muž a žen, za ochranu životního prostředí a tak dále, takže v podstatě všechno by mělo být ve službě toho obecného blaha nebo společenského blaha. Já si myslím, ne, že to je potěšení a že to je i kritický duch, ale i, to je i zábava. To je způsob, jak se díváme na svět, jak si klademe různé otázky. Vlastně inspirovat se také tím, ale zároveň i za pomocí fantazie, ale rozhodně to není proto, abychom vlastně předávali nějaké politické posilství. Já si myslím, že to je přímo opak, protože angažované umění bylo vlastně třeba ve službách komunismu. To existovalo ve Francii velice silně také. Tak teď je to vlastně angažované umění ve službách nových vlastně sociálních témat. A mě to teda trošku vadí. Tahle ta tendence je velice silná. Jsou tady nějaká témata, za které byste tedy byl schopný nějak bojovat? Třeba ta lehká hudba. Nemusí to být teda politika, může to být
kultura, může to být společnost. Ano, je to vlastně fantazie nebo lehkost. Tohle to nejsou politická témata, ale když máte vlastně nějaké téma, které vám leží na srdci, tak byl byste schopný se jaksi tak aktivisticky za to postavit. Můžeme si připomenout vlastně ten příběh, to je to víceméně už historicky s tím vaším esejem Requiem za avantgardu. To by vlastně vyvolalo hodně velkou polemiku. Čekal jste to tehdy? Očekával jste něco takového? Ne, já jsem to neočekával, protože já jsem to vysvětloval vlastně v té knize, protože člověk si myslí, že když si něco vysvětlíte, tak se to proti vám neobrátí, ale já jsem vysvětlil, že určitá avantgarda nebo vlastně určitý umělecký svět neakceptuje vůbec žádnou kritiku a ve chvíli, kdy byla nějaká kritika vyštěna k nějakému vlastně směru v hudbě nebo moderní nebo ultramoderní, tak to bylo vždycky i hned, vy to nemáte rád, protože jste konzervativní, protože jste reakcionář, protože jste fašista, takhle se to totiž řetězelo. A já jsem vlastně napsal knihu z lásky k hudbě a já jsem tam opravdu jako kritizoval velice příkře určité vlastně proudy současné hudby nebo moderní hudby a mně se to zdálo příliš formalistické, hermetické a potom tohleto vlastně prostředí, které je poměrně silné a které je velice takhle vlivné, tak mě označilo jako, že já jsem tedy konzervativní, já jsem reakcionář a já jsem tedy i fašista a já jsem musel tedy vést proces proti novinám Le Monde, ale já jsem tedy vyhrál ten proces a takže to bylo spíše v mém můj prospěch, ale ve Francii vlastně dá se říct, že ty progresivní prostředí se stalo téměř institucí a naprosto odmítá jakoukoliv kritiku a nemohou vlastně pochopit nějakou kritiku a dívají se na ní pouze jako reakční a zpátečnickou. A já třeba v tom, já si tady se zase vrátím ke Kunderovi, že modernita nebo modernost je kritizovatelná a v podstatě, že vůbec kritický duch by se měl také pustit do toho moderního světa a pochopit ho a také ho odhalit a inspirovat se tím. A to já se snažím, protože být moderní znamená v podstatě odvážit se kritikovat moderní řád věcí. A tahle ta etiketa konzervativce je vám dána i také v oblasti literatury? Nebo nosíte tuhle tu nálepku? Ano, vlastně v tom smyslu, protože já píšu jazykem, který je vlastně jednoduchý, já jenom vyprávím příběhy, protože ve Francii existuje celý vlastně proud moderní literatury, která se drží té myšlenky, že spisovatel si má vlastně vytvořit nějaký jazyk velice sofistikovaný, víceméně hermetický, by to měla být taková téměř laboratorní přístup při psaní románu a ten román by měl být ultranový. Já mám vlastně takovou koncepci, která je právě opačná, stejně tak jako u Helbeck, nebo protože když chceme novou literaturu napsat, tak se musíme podívat na ten nový svět, který je kolem nás a musíme to dělat tak jako impresionističní malíři, musíme vyjít ven z těch ateliérů a měli bychom si vlastně nadechnout toho vzduchu, který tady je ve světě a není nutné vždycky hledat nějaké formy, které jsou extrémně sofistikované. Já si myslím, že jsou tady dva hlavní proudy v té současné francouzské literatuře. A ty, kteří jsou vlastně na straně té pseudo v avantgardy sofistikované, takže si myslí, že ty ostatní, kteří vyprávějí příběhy, jsou velice konzervativní. A čím my se vlastně inspirujeme? To platí pro Ulebeka, to platí i pro mě. My se vlastně inspirujeme Balzakem, protože máme Balzaka rádi, zatímco ta moderní literatura 50. 60. let odmítala Balzaka. A vy sám jste vlastně rozdělil svoje dílo asi do 4 nebo 5 kategorií. Máte tady vlastně nějaké kategorie, které máte raději nebo které máte méně rád? Máte nějaké preference třeba pro autobiografické romány nebo nějaké anticipační nebo historické? Já mám rád obě, já to vlastně střídám. Já jsem napsal v posledních letech velice autobiografické knihy, které byly skutečně inspirovány mým vlastním příběhem. Ale
Pro mě, já vždycky říkám, že to jsou autobiografie, které nejsou narcisistické. Já jsem tedy sice tam jaksi ten subjekt, ale je to jako vlastně i zrcadlo, nebo dívám se, já hovořím i o tom světě, který je kolem mě, který se přeměnil od té doby, co já jsem se narodil, a vyprávím taky rád o těch lidech, se kterými já jsem se setkala, se které já jsem měl rád. Já jsem napsala skutečně i jako fikce, opravdu, které jsou i někdy anticipace, a co je to pro mě zábava, mě to vlastně baví tohle to psát, ale co mě velice zajímá, je vlastně rozdíl ve vnímání těchto knih ve Francii a v zahraničí. Protože tady v České republice nakladatel dal přednost právě těm knihám, které hovoří o té anticipaci, teda o té předjímání toho budoucnosti, nebo je to komedie společenská, nebo jsou to vlastně fikce tedy, a je to daleko většinou častěji překládáno a není to jako ty autobiografické, ty knihy jsou daleko méně překládány, protože se to zdá, že ten styl nebo vlastně ten pohled je příliš francouzský. A když já vlastně vyprávím své příběhy nebo svůj příběh, tak Francouzi to mají raději než ty ostatní mé knihy, a v cizině je to naopak. A možná, že to je také vlastně ten důvod nebo určitý argument, proč se vlastně překládá vlastně určité dílo, nebo těžké je překládat vlastně dílo, které je velice usazeno v tom francouzském prostředí. Já si myslím, že to je i z toho důvodu. Nakonec jako mě to vyhovuje. Já si myslím, že to je takhle v pořádku. Já jsem se na začátku zmínila, že bylo přeloženo vašich 8 románů do češtiny, a vy říkáte, že to je vlastně nakladatel, který se vybírá to, co bude vydávat, a vy se nějakým způsobem podílíte na tom výběru. Ano, já můžu mít své návrhy. A teď vyjde v roce 23 nová kniha, a který se jmenuje vlastně L'ordinateur du paradis, což by byl vlastně počítač ráje. A bylo to už vlastně i přeloženo do němčiny a myslím, že i do španělštiny, a je to víceméně téma velice tedy současné, ale je tam nějaká anticipace, nějaká budoucnost, protože každý vlastně najde na svých sociálních sítích celou řadu indiskrétních informací o ostatních lidech. Takže vlastně všechny velká tajemství jsou víceméně všude na všech počítačích. A to se víceméně stalo i v realitě, ale já to tam trošičku jaksi ještě přeháním. A já jsem nabídl nakladatelství Atlantis několik románů k překladu, a byly to dva tedy autobiografické a potom tento, a vidíte, že nakladatelství si teda vybralo ten román, který se tedy dívá do té budoucnosti, a pochopitelně, že o tom diskutujeme. A když tedy hovoříme o té autobiografii, tak vy jste také uveřejnil svůj poslední román, ten je vlastně nedávný, který se jmenuje Ma vie extraordinaire, Můj výjimečný život. A tato kniha se setkala s velice příznivou kritikou. Ano, vyšel na začátku roku a jmenuje se tedy Ma vie extraordinaire, může to vyznát jako hodně domýšlivě, protože jako obyčejný život nebo neobyčejný život, protože jakýkoliv obyčejný život by mohl být také neobyčejný. A já se snažím vlastně najít od začátku, od mého dětství, od toho doby, kdy jsem objevil francouzské hory, nebo kdy jsem objevil vlastně lásku k hudbě. To, co vlastně všechno okouzlo můj život, z čeho ten můj život je lepší. A já se snažím to vyprávět právě v té velice autobiografické knize, a první část se odehrává ve Vogézách, ve francouzských horách, a velice se to vlastně podobá některým místům v České republice, protože s Věrou Kunderovou jsme o tom hovořili, ona už tedy z Paříže moc necestuje, ale já jí posílám vlastně ty fotky z Vogéz, té vesnice, kam já jezdím, a ona říká, ne, tohle vypadá jako u mě, tohle vypadá jako ta moje vesnice, a takže ano, to jsou takové kopečky nebo kopce, a to je
tam vlastně celý, tam jsem já objevil celou tu lásku k té přírodě a k horám, a takže to je ta první část, a pak mám tedy druhou část jako spisovatel, a pak tady bude ještě celá třetí část. A jakým způsobem tedy vlastně, nebo co udělalo kouzlo toho vašeho života, takže to je vlastně takový sletek příběhů, ale já tady trošičku jako vlastně komplikuju ty věci, protože vlastně úplně to tady neodděluju, ty fikci a tu autobiografii, je to tam trošičku taková směsice, je tam přece jenom fantazie, která tam vstupuje do toho příběhu toho mého života. My jsme zmínili tu část vašeho života, která byla vlastně taková, dejme tomu, pohodlná. Byl jste obklopený celou řadou známých osobností, slavných osobností, ale ve vašem životě bylo také období, kdy jste se dostal do Paříže, přijel jste do Paříže a prožil jste určitou dobu mezi lidmi, jak bych to řekla, ne, kteří na tom nebyli úplně dobře. Pracoval jste, dokonce fyzicky jste pracoval. Ano, ve Francii je takové jedno téma, které se v literatuře objevuje poměrně často. Možná, že tady se to objevuje také, protože Praha samozřejmě, když bydlíte mimo hlavní město, jako jsem tedy bydlel já, bydlel jsem v Normandii, ale samozřejmě, když se chcete stát umělcem, tak musíte do toho hlavního města, jako Rastiňák z Balzakových románů, prostě se vydává dobýt to velké město, to velkoměsto. Takže úplně ten mladý budoucí spisovatel 18-19 letý přijíždí do Paříže a zároveň já jsem byl součástí takové té generace trošku punkové, trošku jsme experimentovali s drogami a tak dále, tak jsem se dostal do takového víru pařížského začátek těch 80. let, pardon. A samozřejmě takový ten extenzivní život poměrně brzo skončil, takže jsem se brzy ocitl nesnad úplně na ulici, no, ale tak jsem potom prostě začal pracovat jako taková fyzická, prostě dělal jsem různé pomocné profese, tlačil jsem nějaké vozíky a tak dále. A tím to byl tedy konec toho mého bohemského života. A právě to popisujete tady v tom novém románu Můj neobyčejný život. Ano, já tam samozřejmě o tom mluvím, ale jinak jsem také napsal A nous deux Paris, takže dejme tomu, to je vlastně citát z Balzaka a znamená to Paříž, dejme tomu, patří nám, nebo teď si Paříž užijeme, je to citát z Balzaka. Takže v této knize o této své životní etapě mluvím víc. Teď se nemohu vyznat ve svých poznámkách, nicméně vy jste o sobě napsal, já mám poměrně velkou kapacitu prožívat štěstí, uspokojení, očarování a tak dále. Je to tak? Ano. Já vlastně ano, já jsem hedonista, mám v životě rád spoustu věcí a snažím se, aby ten můj život prostě určitým způsobem řídilo nějaké potěšení, radost. Mluvil jsem o tom s jedním ze svých přátel, který už bohužel zemřel, byl to velký malíř a on mi říkal, že se vždycky ráno zbudil a měl prostě v útrobách taková, ho svírala úzkost toho, že tady jako, že zemře a tak jako, že prostě, že znovu usne a tak dále. Já jsem až doteď měl štěstí, že jsem se mohl každé ráno zbudit s tím, že jsem v podstatě šťastný a v podstatě nadšený. I když samozřejmě byly nějaké horší chvíle, ale jak já to někdy taky říkám, jsou lidé, kteří jsou optimisty, protože se proto rozhodli a jsou ve skutečnosti tedy, dejme tomu, pesimisty povahou, ale já jsem spíš pesimista, protože já mám velmi kritický pohled na ten svět, v něm žijeme, nemoc se mi nelíbí, kterým směrem se ten život ubírá, nebo ten svět ubírá. Nicméně založením jsem asi vlastně optimista, když se na to tak dívám. A ještě potom jedno téma, které se objevuje ve vaší tvorbě, a to je město New York, které jste objevil jako poměrně mladý a které jste si zamiloval. Vracíte se do něj ještě jednou? Ne.
Já už totiž nerad cestuju. Já cestuju jenom tam, kam můžu dojet vlakem. Takže jezdím do Benátek, protože můžu jet nočním vlakem do Benátek. Vy prostě si lehnete ve vlaku v Paříži a probudíte se v Benátkách. A včera jsem mluvil s velvyslancem Francie a říkal jsem, prosím vás, nemohl byste se zasadit o to, aby prostě se severního nádraží v Paříži jezdil noční vlak do Paříže, protože takhle, promiňte, z Paříže do Prahy, protože takhle já bych hrozně rád cestovat. Já jsem prostě to město New York poznal a měl jsem pocit, že se mi dostalo jakéhosi nového začátku teda ve životě, jak z hlediska architektury, tak z hlediska nějakého toho spirituálního. Prostě jsem tam prožil takovou druhou, jako druhé mládí a možná se tam budu muset dopravit lodí, nevím. Když píšete takové ty anticipační romány, je to jakýsi způsob, jak vlastně uniknout tomu současnému světu, v němž žijeme, jako jít trochu dopředu, dostat se někam dál. No, utéct od toho dnešního světa asi úplně ne, protože v ty anticipační romány v podstatě mluví o světě, tom současném, který ale prostě se vyvíjí nějakým špatným směrem. Ne, já tam prostě spíš utíkám proto, že mám rád fantazii. Když mi bylo, dejme tomu, 14-15, tak jsem miloval Žila Verna úplně nejvíc ze všeho a prostě stavět si ty nové světy, to je nádherné, to je prostě štěstí, to je v té holčičce a cigaretě, kterou tady dost často hráli, ale například i v tom románu Ten počítač ráje, tak já tam prostě mluvím o tom současném světě, ale trošičku ho dotahuji dál, říkám tomu taková lehká anticipace. Takže prostě vezmete všechno to, co je v tom současném světě, to, co už existuje a trošičku to přeženete a najednou to prostě máte pocit, že je to v podstatě dost děsivé. Takže jako rozpracovávám nějaké noční můry dnešního světa, které, no tak trošku po vzoru Kafky, takové ty noční můry. Kafka to byl tedy velký model pro mě v tomto smyslu. Já mám rád prostě ten model toho nějakého člověka, který je nějakým způsobem uvězněn v nějakém mechanismu a nemůže. Já jsem napsal takový krátký text o nějakém člověku, který ztratí svůj mobilní telefon a teď se neustále snaží prostě kontaktovat jakousi speciální službu, poskytovat telefonních služeb, který mu říkal, že je nějakým jejím oblíbeným zákazníkem a že by tedy měl mít nárok na nějaké lepší zacházení a vlastně pořád se v tom systému tak jako mele zmítá a to se mi právě líbí. V podstatě on udělal nějakou malou chybu a tím pádem se ocitl v jakémsi soukolí, z něhož vlastně není úniku. To je v podstatě takové podle Kafky. Většina francouzských spisovatelů, když mluví o své inspiraci nějakými cizími spisovateli, tak mluví o Dostojevském. Ne, pro mě Dostojevský není takový model, spíš teda stokrát víc to bude Kafka pro mě než Dostojevský. Teď se obracím do publika, zda tedy někdo má nějakou otázku. My už jsme skoro vyčerpali ten čas, který jsme měli k dispozici, nicméně má-li někdo nějakou otázku, tak prosím, ptejte se pana Benoît Dutertre. Můžete. Já jsem se vás chtěl zeptat v souvislosti s tím Kafkou. Mám takový zážitek z knihy Divná doba, která mě připomněla svým humorem Jaroslava Haška. Jestli znáte Haška, protože ten humor, který má, řekněme, takový subverzivní nebo anarchistický náboj, mi přišel hodně podobný jako v té Divné době.
Est-ce que vous connaissez l'écrivain tchèque Hašek? Je connais son... Překlad proběhl, ano. Já ho znám jménem, ale bohužel jsem Haška nikdy nečetl, ale skutečně v tom vlastně povídkovém souboru jsou tam dvě takové povídky, které jsou, nebo historky, které v podstatě odpovídají tomu, je tam, co jsem právě teď zmínil, je tam nějaký člověk, který jde na do nějakého automatického záchodku, pisoáru a teď se tam prostě nějak blokuje a nemůže vyjít ven a když vyjde ven, tak se ocitne v jiném světě. A potom je tam ještě historka někoho, kdo jde na nějakou svatbu a teď jsou tam všichni naprosto opilí a nějak se tam fotografuje, je tam takové, co je divné, on najednou potom vlastně nastoupí s nějakými dvěma, sebere tam nějaké dvě holky, nastoupí do auta, někam jedou a dojedou do nějakého drive-inu, do nějakého kina, najednou se tam na plátně začnou promítat vlastně záběry z té svatby, on tam vidí sám sebe. Takže já mám rád takové ty trošku strach nahánějících tady tyhle vlastně příběhy. Já si myslím, že ten Hašek určitě bude přeložený do francouzštiny, takže já si ho s radostí přečtu, nicméně zatím ho neznám. Ještě jedna otázka nebo dvě otázky. Já bych se dovolil zeptat na výborný román En Marche, který nebyl přeložený do češtiny. Román vypravuje příběh neoliberálního poslance, který přijíždí získat zkušenosti do středoevropské země, kde proběhly v uvozovkách úspěšně neoliberální reformy. Rád bych se zeptal, jestli byl konkrétní předobraz toho poslance ve Francii a jestli předobrazem té země byla Česká republika. Ano, já jsem chtěl zase udělat takovou komedii k toho současného světa. Vybral jsem si jednu takovou malou zemi ve střední Evropě, kde přes tu neoliberální politiku prostě jde všechno šejdrem a navíc je tam takový nějaký ten soused, který jim nahání strach, samozřejmě něco jako ty Rusové vedle. Já vlastně nevím, musím se podívat na to s nakladatelem. Já jsem rád, že o tom mluvíte. Samozřejmě to je věc, která zatím nebyla příliš překládána, ale tady si myslím, že ta inspirace vlastně nebyla Česká republika. Samozřejmě je to hodně fantazijní, protože já tam vlastně do toho vlastně přináším trošičku Francii, protože ten trošku praštěný prezident, to je tak jako víceméně Sarkozy. Možná, jestli tam byl nějaký model, který eventuálně mě inspiroval, tak to spíš bylo Slovensko a Slovinsko, což jsou dva státy, kam jsem jel a především to Slovensko mi přišlo jako kdyby oni skutečně prostě se chopili toho amerického snu víc než Česká republika v tom jejich fungování. Asi pamatuju na Bratislavu, jak tam byli ty lidi prostě v New Age, všichni prostě v těch žabkách, v těch hábitech a tak dále. New Age a když jsem teda jako mluvil francouzsky, tak se na mě tak jako dívali prostě z vrchu, jako kdybych mluvil nějak divně a já jsem měl pocit, že tam skutečně se jim líbila ta myšlenka toho nového světa, takového trošku jako slepého nebo spíš zaslepeného a to bylo mnohem víc než v České republice, takže jestli mě nějaký stát inspiroval, tak to bylo právě tady to Slovensko, ale samozřejmě je to zcela teda fikce, je to prostě fantazie a ona se to odehrává také v horách a tam jsem se trošičku inspiroval těmi rumunskými horami. Já tuhle knihu tedy doporučím právě českému nakladateli a možná, že by to mohlo být přeloženo do češtiny, protože by to tady mohlo vlastně dojít nějakého sluchu čtenářů. A ta poslední otázka, prosím. Bohužel neslyším otázku. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat,
Kdy jste se dostal do České republiky poprvé a proč? Já mám pocit, že váš první překlad, vůbec první překlad vaší knihy, byl právě v České republice. Proč to tak bylo? A co se byl to nějaký, tedy nějaké nakladatelství se na vás obrátilo a proč tomu tak bylo? Ta první kniha, já si myslím, že za ní vděčím, přeložená kniha, já si myslím, že za ní vděčím Kunderovi, protože jemu se ta kniha líbila. Já jsem napsal 3-4 knihy, které zatím vycházely pouze tehdy ve Francii a já mám pocit, že právě Milan se zmínil v nakladatelství Atlantis o té knize a myslím, ale to je tedy čistě mezi námi, já jsem měl takovou pověst prostě trošku takového reakcionářského dopáleného spisovatele, který se vlastně vysmívá francouzské společnosti a mám pocit, že mi tehdy v podstatě odmítli poskytnout nějakou podporu tedy pro překlad mých knih ve Francii, protože jsem nebyl takovým tím oficiálním spisovatelem a právě tehdy do toho vstoupil Milan s tou svojí aurou, s tou svojí a právě u jeho vlastně nakladatelství u Atlantisu se o mě zmínil a potom už se věci dali do pohybu a potom už to prostě tak jako automaticky běželo dál. Takže já jsem se v roce 2001, myslím, že tehdy dostal do České republiky. Tehdy se to tady byl nějaký takový vlastně podnik kulturní, který se jmenoval Belles Étrangères a tehdy jsem sem prostě přijel a potom už se to dalo do pohybu. A mě nezbývá, než vám poděkovat za vaši přítomnost a připomenout, že pokud byste chtěli některou z knížek, které vyšly v češtině, tak ty poslední 3 jsou na stánku francouzském k dostání a doufejme, že další budou následovat. Děkuji Benoit Dutertrovi za jeho skvělost. A já děkuji vám a ta diskuse byla skutečně velice příjemná. Moc krát děkuji.